Jeden nadšený amatér zmůže víc než 10 znuděných profesionálů, říká muž považovaný za nejvlivnějšího ve svém oboru. A ví, o čem mluví. Kurzy na jeho Pražském kulinářském institutu absolvovali už od roku 2007, kdy byl založen, tisíce a tisíce lidí. Jeho knihy nakoupili dokonce 100 000 a stal se nejúspěšnějším autorem kuchařek po roce 89. Vytvořil několik cyklů televizních a rozhlasových pořadů o jídle a založil prestižní kuchařskou školu. Ceny, které za svoji práci získal, se těžko počítají. Popularizátor gastronomie Roman Vaněk u mě ve studiu. Vítejte, dobrý den. Děkuji zdvořile, já jsem nevěděl, že toho je tolik. Je toho tolik. Říkám si závistí v hlase. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tacheci. Osobnost Plus. Tak ráda otázkami překvapuji. Tak teď ta první. Co je vaše nejsilnější vzpomínka na dobu, kdy jste s Bohušem Pečinkou a Pavlem Žáčkem a Mírou Bosákem zakládali Studentské listy? No tak těch lidí bylo samozřejmě daleko víc, ale nejsilnější doba, no tak jo, vy dokážete fakt Báru překvapit, ale víte, to byla tak nesmírně rychlá doba, kdy vlastně každá vteřina tenkrát hrála historii. Že? My jsme Studentské listy založili 10. prosince 89, jestli se nemýlim. A ráno se psala úplně jiná historie než odpoledne. Těch zážitků je tolik. Ostatně my to teď říkáme v té knížce, která vyjde, to je 30 let studentských listů, nebo studentské listy po 30 letech, takový jsme byli. Ale víte, já nevím, od fantastických nocí u lacinýho vína s Ivanem Martinem Jirousem přes podání ruky Dalaj Lámovi. Toho bylo strašně moc. Je to fakt pro mě jasně, složitý. Já to zkusím jinak, ale vy jste řekl, použil jste ten název slavného amerického filmu, takový jsme byli. Jaký jste byl v porovnání s dneškem? Blázen, šílenec, dobrodruh, bez bázně, hany, pokory. Já vůbec nevím, jak jsem mohl být takhle šílený. Jo? Na čem se ta vaše šílenost projevovala nejvíc? No tak jo, asi částečně vyoparoval... Zkuste mluvit do mikrofonu. Promiňte, omlouvám se. Asi částečně vyoperovaným pudem sebezáchovy, nebo jak bych to řekl, víte, třeba Pavel Žáček řekl tak v Rudbaru, což je v Iránu, někde hluboko zemřelo mnoho lidí, protože tam bylo zemětřesení, 7,7 Richterovy stupnice, a takže tam pojedeš, vyfotíš to, že jo, asi pojede ještě Honza Mihaliček z Lidových novin, no tak to zvládněte, ahoj. A kdy se letí, no zítra, že jo. No takže jsme ještě předtím šli hrát nějaký softballový turnaj, to se letělo v pátek, tuším, ve čtvrtek jsme hráli softballový turnaj Studentské listy proti, já už nevím, Český rozhlas možná, že to byl tenkrát, nevím. Vím, že jsme prohráli a my jsme asi nebyli mimo Míry Bosáka moc soutěživý, víte. Ale pak jsme to šli řádně oslavit. Řádně oslavit. Rozumím, to byly doby, kdy jste ještě dělal tyhle věci kolem gastronomie řádně, protože teď hlídáte to množství, jak jsem se dočetla, je to tak všeho. Já nevím, tak nám bylo 20, že, nebo kolik, ale a druhý den jsme odcestovali tedy vládním speciálem do Teheránu, kde nám řekli, zavřeme vás, pakliže nedodržíte teda vízum, který se tam tenkrát dávalo na minuty. Vy jste musela opustit zemi v ten a v ten den, v tu a v tu hodinu, v tu a v tu minutu, že jo. Takže pár lidí to vzdalo a my jsme skutečně tenkrát přešli jako jediní iránský hory od útěku Rézy Pahlavího, jo. Bylo to velmi dobrodružný pod odjištěnýma kalašníkovama a tak. No já nevím, jak jsem mohl být takhle blbej. Říká Roman Vaněk, který je mým dnešním hostem, tedy hostem Osobnosti Plus. Teď, když se blíží ono 30. výročí od těch dob, tak to jistě mnohým nedá, aby nevzpomínali, ale říkali si, tak mám důvod k tomu se radovat po těch 30 letech. Není vlastně totiž ten proces, kdy aktivně přeměňujete společnost zábavnější, než to, kdy už je přeměněná a máte začít žít normální život. Jak to cítíte vy? Jde o to, jak definovat normální život a jak moc se máme dobře nebo špatně, víte. Nechci vůbec nějak zabrušovat do politiky. Zabrušte to fakt, úplně klidně. To fakt ne, ale víte, já se domnívám, že momentálně že už jsme homo konzumentus, což možná na jednu stranu vůbec není blbě, protože si můžeme kupovat jahody v lednu a můžeme si koupit, co chceme. Relativně máme peníze, žijeme podle mého nejlepší dobu, kterou jsme tady kdy vůbec od té doby, co jsme jako Češi slezli ze stromů. Což se kuchařům bude líbit, bez pochyby. Ale jo, kvůli těm surovinám, myslím. Ale, tak určitě, ale zažíváme obrovskou konjunkturu, daří se nám prostě skvěle. Druhou stranu. Blbneme. Na druhou stranu blbneme, že jo. Vždycky, když člověk má víc, než potřebuje, tak začne vymýšlet úžasné ptákoviny a čas od času je s tím i legrace a vlastně díky tomu mohl vzniknout i jeden můj pořad, kde vlastně hovořím já jim říkám zdravíčkáři, víte, ať to stojí kozla, ale hlavně ať žiju 300 let a mám naplou kůžičku jak miminko. Jo. A tohle je ale taková, řekněme tomu, blbost, která je příjemná, nikomu neškodící. Jasně. A tak dále. Ale pak se děje spoustu takových věcí, které už mohou být pro společnost rizikové. Nevím teď přesně, na co narážíte, ale samozřejmě, že ano, protože my se pomalu učíme, nebo my už dokonce vlastně velká část z nás žije dva životy. Jeden ten pseudo život v tom pseudosvětě sociálních sítí, kde nikdo nechodí do supermarketu, nikdo nekupuje nic jiného než bio, low fat, no fat, trans fat, organic a já nevím, vegan welcome, já nevím co všechno. Všichni jíme absolutně zdravě, všechno je zalitý sluncem, vidíme jenom ty jednorožce, že jo? A jsme tam hrdinové a všechno víme. Jsme krásní a úžasní. Že jo? Na druhou stranu dokážeme být sprosťáci, bez bázně a hany. Dovolujeme si věci, které bychom si v normálním světě nedovolili. Ale já, když jsem četla věci, které máte na Facebooku a na Twitteru, tak jsem narazila na to, že vedete také kurz, zrovna tento týden přijde na řadu, jak uchvátit ženu gastronomii do 20 minut s Romanem Vaňkem. A říkala jsem si, ale tohle by vám už na západě tak jednoduše neprošlo, protože tam všechno ten gender, všichni musí být všude, takže byste musel mít kurz, jak uchvátit člověka. Já vím, samozřejmě máte pravdu, tohle je tak postavený na hlavu, že já snad budu muset napsat nějaký scénář k filmu o tomhle, jak geniálně blbneme jako společnost. Je to nádherný to sledovat. Člověk už neví, co z toho je vlastně nějaký fake news a co z toho je skutečnost. Ale mimochodem, mohl byste nám prozradit, řekněme, dám vám na to 2 věty, jak uchvátit ženu gastronomii do 20 minut. Ano. Já mám 2 takovýhle kurzy, jeden je do 20 minut, druhý už o čase nerozhoduje. A mám ale také obráceně ty kurzy, jak uchvátit muže gastronomii. No, dobře, tak já vám dám příklad. To, co se vlastně já vám nebudu říkat, co se tam učí, protože to my ani nezdělujeme na webu, to je velký tajem. Není to tajem kecám, ale ono se to vždycky samozřejmě prozradí. Nicméně, v tomhle kurzu samozřejmě, že mimo jiné, že se toho spoustu uvaří a ty lidé se, tentokrát ti muži se spoustu dozví, protože do tohohle kurzu, jak uchvátit ženu gastronomii, ženy nesmí. A proč ne? Žena občas chce také uchvátit ženu. No, tak ať přijdou na ten druhý kurz, že jo? Jak uchvátit muže gastronomii, no, tam nesmí muži. Ne, ale to mi nerozumíte. Co když žena chce uchvátit ženu? V tom případě je to naprosto v pořádku, už jsme to zažili a je vítána. No ale na jakém z těch kurzů? Jaký si vybere? Skutečně, no, může tam, mezi ty muže. Teda. No jasně, samozřejmě, už se nám to stalo a je to normální. Dobře. Proč ne? No tak na to jsem dál se neptáme. Ale a to je normální. Tak tedy já to skryčuju a řeknu už jenom jednu větu na téma, jak uchvátit ženu gastronomii. Dobře, fajn. Tak, my muži jsme dobrodruzi, bonviváni, dendyové, mistři světa a moleta, vedeme války kvůli ženám, skládáme poezii, písně, ano, to všechno kvůli vám, jo. My máme tak obrovský ego, víte, ale nerozumíme tomu, jak uchvátit ženu gastronomii. My si myslíme, že když v pondělí odejdeme s odpadkovým košem a přijdeme už ve čtvrtek, takže to spraví to, že vás pozveme na pizzu nebo uděláme doma pizzu a do ní uděláme kečupem srdíčko. No to je kravina. Žena nenávidí kečupový srdíčko, rozumíte? My tam učíme jakousi pokoru. Já se ráda poslechnu, co žena nenávidí. Jakousi pokoru našeho ega, ustoupení našeho mužského lvího ega, že jo? Kdy chlap vám řekne, když, dejme tomu, vaříte hovězí na česneku a chlap udělá česnek na hovězím, jo? Vaříte něco, čemu se řekne pikantní, že jo? Pálí to jako blázen. A co vám odpoví chlap? Když já to mám rád. No to je hovadina přeci. My vlastně tady učíme chlapy pokoře a zapomenou na to, když já to mám rád, protože vařím pro někoho jiného. Musím mít dokonale myslíte, že to je pro dnešní muže taková novinka, že má některé věci dělat prostě pro toho druhého? To není pro dnešní muže, to máme v genech. Jsme lovci, jsme sběrači a jíme v tlupě. Aha. Jo? Takhle my to prostě máme. A my potřebujeme vám, že nám dokázat a okolí, my potřebujeme neustále něco někomu dokazovat. Víc lásky, víc touhy, že jsme větší, než jsme. Tohle máme prostě v genech, takhle to je. A když třeba říkám, když učím lidi, tak a teď to uděláme tak, aby to sousto bylo pikantní, aby bylo rafinovaný, což znamená, dobře, nejdřív polknu, nebo rozkoušu, polknu a pak to teprve udělá štípy, lehoulince. Nebude to tak, že nesu lžíci ti dát ochutnat a tobě už budou plakat oči, jak to strašně pálí. Rozumím. Všichni vám na tom kurzu za ty leta, to je pořád stejný, vám řeknu, no ale u nás doma se to jí, ne, já mám ženu Mexičanku, ne, my jsme na tohle zvyklí. Ne, takhle to prostě není, jo. V tomhle kurzu, mimo obrovského vaření, učíme i mužskou pokoru. Říká Roman Vaněk. To se dobře poslouchá, co jste řekl právě. Ale jestli mohu, já bych se ještě vrátila přece jenom na skok do toho 89., protože vy jste v té době ještě zdaleka nevěděl, že vaše cesty půjdou směrem ke kuchyni a ke kulinářskému umění, řekněme. Je to tak? Nevěděl. No, nevěděl jsem to úplně, ono to latentně šlo kolem mě, ale já jsem nevěděl, kdo jsem sám tenkrát. Rozumím, ale byly v té době už nějaké indicie o tom, že by právě tohle mohl být váš profesní úspěch? Latentně ano, reálně rozhodně ne. Takže jak přišel ten moment, kdy jste si řekl, vykašlu se na to, že mám výtvarnou školu, vykašlu se na to, že dělám v ČTK, fotografa, vykašlu se na tyhle věci a teď prostě se půjdu vyučit kuchařem. No, tak já jsem se kuchařem po první, po výtvarní škole vyučil až o mnoho let později, tuším někdy před 7 lety, jenom proto, abych měl papíry na kuchaře. Sice mě zkoušeli lidi, který já jsem učil, a byla to taková legrace docela. No, dobře, ale... tak kdy jste si řekl, budu se věnovat gastronomii? Reálně gastronomii, tak jak myslím. Ano. Tak to je... Páni, já nevím, 20 let, něco kolem, tak zhruba před 20 lety, tuším. Byla to odvaha v té době, protože vy sám říkáte, neměl jsem ani výuční list. Co jste měl? Měl jsem, bůh zaplať, čas si sednout na zadnici, protože už jsem věděl, kdo jsem, už jsem se poznal, kdo jsem a co zhruba chci. A moc jsem se učil a pak jsem z té zadnice vstal a odjel jsem do světa porozumět tomu, co to je jídlo. A jenom už jsem se věnoval jídlu a gastronomii jako takový a učil jsem se. Ale z čeho jste žil v té době? Ještě jste nevydělával jídlem a už jste... to jsem začal vydělávat až o mnoho později. Ne, let, jasně, ale už jste nevydělával jako fotograf. No ne, tak já jsem 17 let dělal zahraniční obchod, že jo? Já jsem obchodoval z Brazílii, kde jsem měl společnost a z Asií 11 let a tak jsem tak nějak lítal po světě a furt jsem něco nakupoval a prodával a v obuvnickém průmyslu. A to vám dalo čas? No ne, no, tak to mě dalo nějakou korunu navíc, že jsem se potom mohl té gastronomii skutečně věnovat. A nebo postupem času už dnes jsem věnoval půlku toho 25-hodinového dne, myslím. Jsem věnoval vlastně jídlu a tenkrát já měl obrovskou kliku, víte, protože jsem narazil na lidi tady z hotelu Alcron, kterýmu tehdy šéfoval Jirka Štift, úžasný člověk. Narazil jsem na lidi jako Pavel Menzel, Radek Šubert, Bašek Fridž. A to byli tenkrát lidi, kteří začali udávat trendy. Uměli obrovsky moc a oni mě pustili mezi sebe. A začali mě vysvětlovat věci. Začali mě vysvětlovat kouzlo profesionální gastronomie, i tu dřinu kolem a nechali mě mezi sebou. Řekněte mi jednu větu. Základní podmínka pro to, abyste pochopil profesionální gastronomii, ta základní myšlenka je jaká? Abych pochopil... Dobře. Musíte pochopit, že je zásadní rozdíl stát před barem a za barem. To je zásadní rozdíl. Za tím barem, v uvozovkách, to je dřina a zbytek, když ještě vám zbyde čas, tak je o tom se učit. Gastronomie je na světě gastronomie, na tom kouzelném, fantastickém světě gastronomie je nádherná jedna věc, že každý jediný den po celý život můžete říct, díky bohu, zase jsem se něco nového naučil. To je geniální. Jasně, ale tak jako se říká například u architekta, že abyste byl špičkový architekt, tak nejen to musíte tomu rozumět, umět všechny ty matematické souvislosti. Samozřejmě, gastronomie je exaktní spočítatelná věda. Tak k tomu ještě musíte mít něco navíc, co dělá ty vaše věci excelentní, abyste byl úspěšný architekt. Musí to být krásné, funkční a tak dále. Tak co je to, co musí mít kuchař? Nějaký vkus v chuti? Nebo... Tak já si nemyslím, že jsem kuchař, přestože jsem tím vyučený. To jsou vlastně ty lidi, kteří u nás opravdu učí těm. Já nesahám ani pokotníky, ale samozřejmě nesmíte mít strach, musíte být i částečně vizionář, musíte vidět věci v obrazech, musíte citlivě vnímat, naučit se vnímat vlastně věci kolem sebe. No dobře, jo? Ale chce to nadání v chuti? Znám lidi, kteří se chuť naučili. Ale samozřejmě, že ano, chce to pochopit několik věcí. Tak, jak jsem říkal, gastronomie je exaktní spočitatelná věda. Nemá náhody. Když tohle to pochopíte, tu matematiku a fyziku a chemii jídla, tak pak už vlastně potřebujete, jo, potřebujete srdce. Potřebujete, protože to je na tom talíři strašně poznat, samozřejmě. Existuje nějaká přímá spojka mezi gastronomií a psychologií? Ale samozřejmě, že ano. Neříkej, já nevím, jako jestli to řeknu teď správně, ať psychologům nešahám do řemesla, ale fyziologie chuti, to je prostě základ čeho, jakýsi behaviorismus. To, co máme v podvědomí, na tom je postavená gastronomie už, já nevím, 200 let, že jo. A mohla by být gastronomie dobrým psychologickým nástrojem? Ona je. No ale zatím ne hojně využívaným. Víte, jak já to myslím, když to jde skutečně třeba o velké věci, tak co jídlo v té lidské psychologii, co zvládne? Hraje zásadní roli. Jídlo je zásadní měnič, jídlo je zásadní měnič nálady. Nás homo sapiens sapiens. Ano. Dává nám sílu, rozkládá nás. Jídlo je prvočinitel absolutně všeho. A kde to umějí využívat? Opravdu, že je to nástroj psychologický. Určitě. Dobře. Určitě to umějí, a teďko vás možná zaskočím, potravinové řetězce, umějí to dokonale. Jsou daleko dál, než my si vůbec myslíme. Fast foody umějí to obrovsky a vodějí si toho člověka, jak potřebujou. Umí to přední světové restaurace. Umí to jejich hotelové restaurace, nebo restaurace v hotelích. Umí to, řekněme, prvních 500 kuchařů světa, kdy se skutečně gastronomie spojuje s vědou proto, aby docílila další, řekněme, laťky. Už to není jenom technická věda, ale skutečně emoce. Proto taky mohl vzniknout, nebo proto také mohla vzniknout jedna větev toho stromu, toho pevného kmenu gastronomie, ten kmen je jakási klasika a z něho vyráží větve. Jedna z těch větví se jmenuje technoemocionální gastronomie. Emoce vládnou světem v jídle. Víte, ten váš Pražský kulinářský institut, když jste ho zakládali s vaší ženou, tak vy jste měl v úmyslu, aby tam také byl jakýsi, nebo se scházel jakýsi think tank. Jasně. Gastronomický. A tak se ptám, jestli se schází a co vlastně dokázal zatím ten think tank. K čemu, jak je používán, nebo jeho výstupy. Víte, dneska ten Prakul funguje jako jakási základna, jakýsi informační hub, nebo think tank, jestli chcete. My nejsme ještě, já jsem si myslel, že jsme schopni tady u nás už daleko dřív udělat opravdu nějaký scházející se think tank, který bude dávat nějaký výstupy nebo udávat trendy mnohem razantněji, jenže na to ještě nejsme zvyklí a nejsme na to připravení. No ale kdo se tam schází v rámci? Dobře, řekněme, nejlepší kulináři nebo zajímaví kulináři v téhle zemi, ať už od producentů, výrobců, kuchařů jako takových. Rozumím. A teď mě jenom řekněte. Jasně, ale jak s touhle množinou lidí, s jejich myšlenkami zacházíte? To znamená, někdo něco přednese, vy o tom přemýšlíte, to je think tank. Jasně. A pak dáte nějaký výstup, nebo si řeknete, tohle budeme razit, nebo? Nejde to právě ještě tak, jak říkám. Tohle je můj sen, aby něco takového skutečně vzniklo, ale my ještě nejsme jako lidé v této zemi připravení se scházet proto, abychom pomáhali generálně někomu dalšímu. Neumíte si představit, jak je složitý v téhle zemi jak je složitý získat třeba dítě pro to, abyste mu vysvětlila, tak já ti pomůžu, pojď se učit, pojď se dívat. Získáte daleko lépe, třeba jinak, já vám to řeknu jinak. My jim říkáme v uvozovkách děti, neberte to vůbec zle, jsou to úžasní lidi, bez kterých by ty naše kurzy nefungovaly. Jsou to lidé, kteří nám pomáhají, dejme tomu třeba debarasovat nebo nalít pití lidem, kteří chodí do kurzu, pomáhají nám. Zároveň s tím ale dostanou od nás skripta, zároveň s tím je učíme, můžou se ptát, můžou ochutnávat. Tyhle v uvozovkách děti, ti naši pomocníci, nejsou bohužel v současné době, snad ani jeden není rekrutovaný z oboru gastronomie, přestože k nám můžou kdykoliv, kdokoliv přijít. Nejsou, nepřijdou, nebaví je to. Jenom chodějí na učňák se něco učit, rozumíte? Takže nám pomáhají ekonomové, lékaři, lidi z Gimplu, já nevím, z jiných profesí, který to jídlo skutečně baví. Jasně, jo? Kteří se chtějí něco naučit, rozumím tomu dobře. To znamená, že ta sama o sobě, ta kuchařská škola, o které jste snil, tak ta ještě nefunguje, nebo ne, už funguje? Ta kuchařská škola samozřejmě funguje. To, co já bych si přál, aby skutečně vzniknul, já nevím, v určitý periodě jakýsi skutečný think tank lidí, kteří by se rádi sešli proto, aby šérovali mezi sebou jakýsi informace a vznikl z toho nějaký zajímavý výstup. Rozumím. A následně ale ti lidé, aby byli jednotní v tom. Jasně, jo? Jasně. To se neděje. A co si myslíte, že je hlavní překážkou? Že ti lidi, kteří jsou významní v oboru gastronomie, prostě nemají zájem o to, aby něco takového fungovalo. Pro každého z nich je důležitější jeho vlastní biznis, než to, aby vlastně spolu utvářel trendy pro danou zemi? Víte, možná, že teď hovoříme hodně skepticky. Ono vlastně tohle už funguje. Je pár lidí v naší zemi, kteří už dokážou ovlivňovat a pomáhat nový generaci k tomu, aby se jim to jídlo začalo opravdu líbit. No jeden z nich máte být vy, ale mě šlo o to. Dobře, já jich znám ještě pár k tomu navíc, ale kteří vlastně dávají šanci novým, protože jestliže se dostanete nějakým způsobem nahoru, což si myslím, že je v téhle zemi relativně jednoduchý, protože spoustu lidí pořád ještě fláká práci. Udržet se tam je šílený, samozřejmě. Ale už jsou tady lidi, kteří samostatně fungují tak, že pomáhají dalším teda na nohy a pomáhají dalším, aby se etablovali. A jaký je tady vlastně vztah mezi těmi vlivnými jednotlivci, jako jste vy, jako je třeba nejprofláklejší, já nevím, Pavel Polreich, nebo prostě tyhle lidé, kteří jsou vlivní v oboru gastronomie, tak drží spolu nebo nedrží? Já si myslím, že asi jako v každém odvětví biznisu, někteří ano, někteří ne. To je složitý vám na tohle odpovědět. Někdo je individualista, někdo potřebuje svět spasit a zachránit, ale víte co? Dobrý je, že k takovému think tanku, o kterém já uvažuji delší dobu, k tomu skutečně už brzo přijde, protože lidi, kteří dnes udávají, a nejsou to jenom chlapi kuchaři, těch lidí je celá řada v jídle nebo ve světě jídla. Už brzo přijde to, že se ti lidé začnou skutečně scházet a dávat nějaký veřejný názor ven. No, vzhledem k tomu, že se vy o to usilujete od toho roku 2007. A tak to nejsem jenom já. Jasně, no, ale tak by už to nějaký ten výstup chtělo docela. Souhlasíte? No, souhlasím, ale díky to zase jenom 30 let, že jo. Jo, od té revoluce jsme nedočkali. Říká Roman Vaněk, který je dnešním hostem Osobnosti Plus. Jenom v rychlosti vy sbíráte kuchařky a jídelní lístky. A co se dá z takového starého jídelního lístku vyčíst? Jak je vůbec nejstarší jídelní lístek, který máte? Já vlastně nejstarší dochované jídelní lístky vůbec v téhle zemi. první tři, pak pátý, pak šestý. Ten nejstarší pochází z roku 1825. A víte, z jídelních lístků vyčtete obrovské množství informací. Jaká byla doba, co se jedlo, jak si lidé vážili jeden druhého, jak měli čas na, jestli si uměli udělat čas na jídlo, jaké suroviny používali. Jasně, prostě v podstatě ilustruje to nějakou gastronomickou kulturu. V tom... Nejen gastronomickou. Zobrazuje to kulturu lidí v určité době, zcela 100%. Jaká je kultura dnes? Dneska už nejsme tak rozjančený, jako jsme bývali v 90. letech. Dnes až možná zbytečně někteří kopírují jednak jedný vlivy severské gastronomie, implikuje blbě nebo hloupě, řekl bych, ale to, co se děje v současné chvíli, ta velká gastronomická scéna, ty nejvyšší patra, a teď nehovořím o cenách, ta nejvyšší patra znamená v kvalitě, v chuti a tak dále, v ambiance, ve jménu kuchaře, tak ta se uklidňuje, to je skvělý. Dneska už až na pár výjimek už se nehraje na nějaký pěny, bubliny, gely, kostky ve skluzu, ale říká se to support your farmer, že jo? Podporuj svého farmáře. Dneska dochází k obrovskému Dneska si ta elita uvědomuje pokoru, už stojí pevně na nohou a dokáže říct, tohle je česká moderní kuchyně, nebo tohle je, to jsou moje ruce v moderní gastronomii tady. A je to skvělý, je to o chuti, je to o srozumitelnosti jídla. Tomu jídlu já rozumím a báječně chutná. Jo? A co je česká moderní kuchyně, jedna věta? Páni, jedna věta. Návrat k českým surovinám, určitě. Je jedno, jestli se tam objeví ještě nějaká jiná než naše suroviny, ale podporování jakéhosi okruhu farmářů, obrovská chuť a zajímavý obrazy na talíři. Říká Roman Vaněk, nejvlivnější muž české gastronomie, který byl dnešním hostem Osobnosti Plus. Jiní by se radovali, kdyby se o nich něco tak hezkého řeklo. Usměvavý a také trošku zeštíhlený, podstatně od loňska, byl u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus a já mu za to moc děkuju. Děkuji vám zdvořile. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tacheci.